Tak jo, tak můžem. Co ráda dělám? Já si ráda čtu. Tak cestování, film, taky soutěže. Ráda se s lidmi povídám a myslím, že se do nich dokážu vcítit. Tak. Myslím, že dokážu překvapit. Jsem ranní ptáče. Od 6 hodin jsem vám každý den k dispozici. My vás bereme. Fakt? Tak děkuju. To je skvělý. Na Dvojce si vyberete i vy. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.